Rocnopoty DSM Shah, já vás srdečně zdravím, tady je Ráč a vítám vás u dalšího kartovzletu. Tak, tentokrát s malým zpožděním, já jsem byl teď týden na chatě, odpočíval jsem, bylo to dost náročný odpočinek, nebylo to úplně jako kdyby dovolená, nebylo to, že bych něco dělal, jakože, že bych pracoval, ale byl to dost silný proces pro mě, konec konců mi tam přišlo spoustu věcí, ještě co se týká Endralonu, možná, že někteří z vás to zaregistrovali na Instagramu, a přišlo mi zkrátka, že mám ještě dopsat kousek. Tak zatímco Bansory bude opravovat, já ještě budu dopisovat a teď jsem se zrovna vrátil, říkám, při čerstvé energii jdu natočit kartovzlet a praskla žárovka. A možná jste si všimli lehkého nasvícení, což bylo hodně zajímavé, protože já se první, co jsem udělal, když jsem přijel domů, vzal jsem si takový zelinkavý tričko, praskla žárovka. A jedinou, kterou doma mám, je zelená žárovka, která vrhá takové zelené světlo. A říkal jsem si, vlastně je to docela prýma. Prýma na to natáčení. Když se tím chcete posvítit, jakože byste si v tom chtěli být celý den, to asi ne, ale přijde mi, že teď to tak má být. Asi mám ještě chvilinku být v takových těch lesních energiích, moc jsem si užil vlastně přírody, a moc jsem si užil takového toho uzemnění. Konec konců byl to pravěký proces, doslova a do písmene. Dokonce jsem dostal prst, a mám ho za prst kamenný prvotního člověka, podle vlastně Endralonu. Achrk. Tak, míchám si už tu anděle hvězdného Avalonu a uvidíme, co nám přijdou povědět na ten nadcházející týden. Já se musím podívat, už se lámeme vlastně do září, je to tak, od 30. srpna do 5. září. Dobře, je to ale i nadčasový výklad, pokud byste na to někdo někdy kliknul v budoucnu, bude vám to sedět stejně tak. Pojďme se podívat. Ježíš, já jsem tak krásně uzemněný. Ani nevím, proč spěchám. Hlad nemám. Vybalený jsem. Ale mám takovou jako energii. Taky jsem po cestě točil ASMR vlog. Nevím, jak bych to jinak nazval. Nic tam neříkám. Jenom jedu autem. Pardon, musím si promout trošku oči. Jedu jenom autem. A jenom prší. A není vidět mě, ale tu silnici. A říkal jsem si, jo. Je ti to vlastně taková meditace. A vlastně jsem jel potichu. Nic neříkám. Tak. Hádejte, který anděl nám sem vlítnul. Hojnost Momagaháše. No to je pěkný, ne? To se veme mít, to se nám budou penízky sypat horem dolem tenhle týden. Snaž se o otevřený vztah s lidmi. Nelpi na nich, nelpi ani na situacích, odstřihávej šňůrky, chovej se k druhým jak k památkám, spojuješ se s vyššími úrovněmi duchovních světů, získáváš pro sebe hojnost. No co lepšího si můžeme na ten nadcházející týden přát? Je, teď koukám, že nemám ani manikuru, prosím vás, mám hlínu ze zahrady na rukách. Tak, Momagaháš, ježišmarja. No to mám radost, to mám radost. Co víc si fakt můžeme přát, jako z hlediska toho materiálního, duchovně materiálního a konec konců i duchovního. Což mě přivedlo k myšlence. Já vám to tady teda šoupnu, jo. Ping, ping. Musím si někde zapsat timecode. Protože já jsem si nechal udělat vizualizaci mince Ahva, která je teda spojená s Endralonem. Rozpočet činí cirka 20 tisíc, vychází to cirka na minci 200 korun. A teď jenom počkat,
konec konců mama Gaháš mi zřejmě nějaký korunky přinese, a abych si ty mince mohl nechat vyrobit a mohl je začít nějakým způsobem rozdávat nebo dát je do nějakým způsobem do oběhu. Takže Ahava mince jsou vlastně taková moje radost. A musím říct, že jsem dneska vlastně jel zpátky, jako z té chaty domů, a úplně mi chodilo, jak jsem šel tím lesem, říkám, jo. Jo, že tak jak člověk má zažitý dejš to pán Bůh, pozdrav pán Bůh, Ježíš Maria a takovýhle jakoby křesťanský věci, tak mě po cestě normálně chodilo, jakože já můžu vlastně jakoby i klít jako v Endraloni pomocí slova Ahava, jako anděl, přičemž to nekleju, úplně se to rovnou jako čistí. A já jsem říkal, to je neuvěřitelný slovo, Ahava, Ahava, a kdykoliv jsem to řekl a chtěl jsem pomyslet na něco jako... jakože mi to našlo, tak okamžitě se to jako rozpustilo. Bylo tak úžasný. Říkal, to budu používat kdykoliv, budu cítit, že na mě leze jenom drobný kousínek nějakýho sajrajtu. Řeknu Ahva a ten moment, už jsem jako v Avalonu a ten moment je čisto, čisto. A došlo mi taky spoustu věcí, jo, i s tou knihou. Protože vlastně jsem dělal i takový jakoby velký, tady házím tušku, velký očistný jako rituál, neplánoval jsem to, přišlo to samo, spojovala se tam jakoby pravěká síla, prvotní člověk Achrak, spojoval se s Ahva, s andělem, spojoval se s Hašmanarv, drakem, propojovaly se tyhle tři dimenze, propojovaly se v tom rituálu oheň, voda, vzduch, země a éter a hodně se to propojovalo všechno skrz srdce, to bylo jediné, co jsem viděl a napíšu si timecode, abych věděl, kam to naházet. A tady máte fotku z toho rituálu, dost blátivý rituál, dost, ale já jsem to nenaplánoval, naplánovali to ze zhora, už jsem chtěl jít domů, odřízli mi cestu a já jsem věděl, že to není náhoda. Konec konců jsem našel i dračí strom a našel jsem závěrečnou jakoby scenérii do mojí knihy Endraloni. Úplně se mi to tam pospojovalo a ten prst, který jsem já dostal, to bylo jak když jsem dostal, jak když ten Jiřík v cestě do pravěku běží s tím trilobitem, jo, za těma klukama, co našel u toho moře a bylo to úplně buh, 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 Endralon se uzavřel a já jsem mohl jít domů. A proto jsem tak plný energie a proto jsem tak nadšený, protože mě tam pořád něco chybělo v té knize, já jsem jenom nevěděl, co. A tohle to bude v tom samotném závěru, takový povídání o tom, principu, tom zemitým člověku, protože to bylo o andělích, bylo to o dracích a člověk tam chyběl a člověk tam teď vlastně přibyde na závěr té knihy a bude to taková uzemňující tečka po všech těch andělských jako vzletných energiích, z čehož mám obrovskou radost. Moma Gaháš mě naplňuje radostí, protože i ten rozměr duchovní, jo, Ahva, mince, to bylo to trošku jako kdyby vykalkulovaný, jo, jako kdyby z toho pohledu toho materiálního vidění světa, jako jak jsme zvyklí, mince, peníze, ale tady to je opravdu jako duchovní platidlo, který má úplně jiný jako, jak to říct, hodnoty vnitřní, je to reflexe nějakého mýho jako světa vnitřního, který potřebuje mít tu minci a já to vnímám jako takový abrakadabra zaklínadlo de facto, který otevírá jakoby dveře, jo, který otevírá, ať už to znamená, že se jakoby vědomně pro něco rozhodnu a vědomně něco otevřu, nebo se mi samo něco otevře a říkám, to je přesně, co potřeboval celý ten Endralon, protože tady máme ciokiel a závlaďku, past, máme tady propady, máme tady červí díry, máme tady hodně těch věcí, jako v těch andělích, ale chybělo tam co? Chybělo tam takové požehnání, milost draků, andělů a prvotního člověka. Achrk. Tak, to jest jakoby k tomu Endralonu, k tomu mýmu procesu a k tomu, že nám sem padnul Moma Gaháš. A nebudu nic víc k tomu říkat. Pozorujte tady ten týden, co vám Moma Gaháš strká do cesty, jaký příležitosti. Jestli se vám něco otevře, no a já se těším, až budu trošku jako sklidněnej. Bez tohohle z toho nadšení.
Mějte se krásně a já se třeba ještě ozvu. Nějak něco ještě bude, jinak, nevím. Nevím přesně, co uvidím. Vroucno pod jedná se, Amša.